Dobrý den, hostem dalšího nadcastu Fandovy bandy je Xindl. X, vítám tě. Ahoj. Ahoj, tady u mě na terase dobrý. No dobrý, sluníčko konečně. Já se užívám, že konečně je sluníčko, co jsme se vrátili do Čech, tak mi to sluníčko hodně chybí. Takže já sám, že konečně máme jaro. Ale a ty máš ale, když takovým architektonicky ceném domě. To je pravda, to stavěl mýho otčíma pra dědeček, ještě jako architekt. Mám nějakou fotku, kde mám vlastně jenom, kde je jenom tady tenhle dům a kolem jenom pole. To znamená, že ty si pamatuješ, v jakém roce ten dům postavili a jak dlouho tam bydlí rodina Látkovic. Akorát vypadám jako hodně zachovalý, jo? Ne, to je nějaký rok 1920, myslím, nebo tak něco. Hezká čtvrtě, ono je to kousek tady od nás, takže možná, že tady odsaď by tam bylo dokonce vidět, kdyby tady nepostavili takhle ten přístřešek. V nadcastu Fandovy bandy jsme si Ondru dneska pozvali hlavně proto, že Ondra má novou písničku, ale vlastně s tím přijde asi i nová deska, viď? Nová deska přijde, ale jak už je prostě doby se mění, že dřív to bylo, že člověk vydal single a to bylo přes věcí, že za chvilku bude nová deska. Teďka jako si říkám, že prostě to trošku ty písničky zahodíš, když je prostě vydáš takhle jako jenom na té desce a pak je vypouštíš zpětně. Přece jenom jako je dobrý spíš to představit opravdu dřív jako singly, aby se k lidem dostali ty jednotlivé písničky, protože ty věci, co jsou, zůstávají jenom na desce, většinou zapadnou nebo zná je pár skalních fanoušků. Takže si prostě říkám, že pustíme třeba, jak už budeme třeba 2 roky pouštět singly a až pak koncem příštího roku vydáme tu desku. To jsou perly pro budoucnost, já ti dám blíž mikrofon, aby to všichni slyšeli. Ondra, já se přidám trošku teda. Mě tam fascinuje jedna věc, já už jsem si ji taky dopustil, jo? A o to víc vím, co to znamená. Takové to vystoupení z komfortní zóny, že ty ses rozhodl, že to budeš dělat trošku jinak. Na tom Instagramu bylo napsáno, že ses rozhodl, že prostě budeš hrát s muzikantama, zkoušet, i kdyby z toho měl les nějaký blbosti, jenom proto, abyste se někam posunuli. Já myslím, že ten rozdíl je jako hlavně v tom, že takhle, ono možná to nikdo nepozná na tom výsledku, jo? Pro mě je to hodně jiný, protože já třeba poslední desku terapie jsem opravdu celou, že jsem si písničky napsal sám s kytarou, poslal jsem je Dalčovi Cidlinskýmu, ať s tím, nebo něco Honzovi Štajnzdorfrovi, ať s tím zvukem něco udělají, s tou produkcí, s těma dalšíma nástrojema. A vlastně to šlo tak jako pryč ode mě. Ale na druhou stranu zase do těch písniček jsem si nenechal od nikoho kecat. A teď jsem si říkal, že by bylo zase hezký možná zažít tu radost z toho procesu tvorby, jako otevřít se tomu, jako nehonit si nějaký ego, že prostě jsem dobrý, když si dokážu napsat písničku od začátku do konce, to už vím, to už takových mám 7 desek, že jo. A užít si tu tvorbu, prostě vzít do toho jiný lidi, kteří budou zase jako ty věci posouvat někam jinam, než by to napadlo mě. A já jsem to nejdřív zkoušel, že jsem si nechával třeba posílat od Robina Mooda, od Kenny Raffa nějaký instra, už jako hotový a do toho vymýšlet melodie. Ale vlastně mi přišlo, že to furt není jako nějaký ten zásadnější posun a že ten zásadnější posun je až opravdu, když si vemeš někoho, s kým se ti dobře dělá, potkáte se v místnosti, ideálně jsme odzkoušeli, že je nejlepší asi ve třech lidech a začnete buď to třeba s nějakým kouskem textu nebo třeba úplně s ničím a odcházíte večer s hotovou i s aranžovanou písničkou, popřípadě někdy i dvěma. Stihl jsi v tom mezidobí složit něco pro kolegy v branči, tak jak to děláš obvykle, že vynikáš v textech i v muzice? Zůstáváš Xindlem X a skládáš pro ty druhé. Něco jsem stihnul, když teďka to bylo spíš pro divadla. Vlastně stihnul jsem vlastně nějaký texty k muzikálu Petr Pana Oceán naděje a vlastně s jeho autorama Davidem Drábkem a Darkem Králem jsem dělal texty ještě k nějakým dalším divadelním představení. Tam už to bylo teda třeba vždycky jako jenom po jedné písničce. A myslím, že i něco pro nějaký další lidi jsem napsal. A teďka úplně z hlavy nevím. Ještě jo, zajímavý projekt vlastně náš basista Radim Genčev. Kromě toho, že hraje se mnou, tak hraje taky doprovází Maranata Gospel Chor. Nebo já nevím, jestli to je chor nebo choir. Píše se to choir, tak vlastně nevím. Ale vlastně to je ten sbor, který nás doprovázel na koncertu Foutu Univerzu. A vlastně začal, kromě toho, že oni zpívají tradiční gospely, nebo i netradiční gospely jako nový autorský, tak vlastně zkoušejí i vlastní věci a právě Radim pro ně napsal jako zatím 3 skladby gospelový a já jsem mu na ně zkoušel psát texty, což mi přijde zase úplně jako jiná disciplína, když píšeš něco k popovnímu songu prostě. Mm. Teďka máme velkou radost, že poslednímu tomu se tam zaspíval s Maranatou i Jirka Korn, tak na to se jako hodně těším, až tady tohle bude ven. A to už málo kdo zažije spolupráci s Jirkou Kornem, jo? Já u toho bohužel nebyl, jako já jsem jenom poslal text, ale i tak jako výsledek, co jsem slyšel, zněl super. Jiří Korn je poměrně autonomní, ale výrazná osobnost české populární hudby.
Xindl X, nadcastu fandovi bandy. Jak vypadá tvůj pracovní den, když jsi v procesu skládání? Ne teď, když je venku písnička a ty chodíš hodně po médiích a máš spoustu povinností tohoto typu. Ráno stanu, vím, že od 8 do 9 musím složit text, nebo co? No, já jsem si to právě chtěl udělat příjemný, protože už mě právě nebavilo takový to ráno vstanu a vím, že prostě musím začít 10 koukat do mobilu a přepejšlet a pouštět si písničku do kolečka, než bude něco hotovo, anebo sedět s kytarou a čekat, než přijde nápad, ale opravdu v momentě, kdy do toho vtahneš další lidi, tak ten proces je jiný. To prostě jako, jdeš na kafe s kamarádama a házíte si jeden druhýmu nápady, většinou si říkáte, jaká to je blbost a pak tam přijde něco, co říkáš, hele, hraj to do kolečka, z tohohle by mohlo by něco být a přidej mi k tady tomu nějaký bubny, já do toho zkusím nějaký melodie vršet. Většinou se opravdu člověk odpíchne třeba od nějakého kytarového riffu nebo od nějakého rytmu, ale někdy zase jako přijdu, už se mi stalo, že vím, že prostě máme s klukama songwriting, tak prostě jdu do zkušebny nebo do studia podle toho, kde se to zrovna odehrává. A někde mě třeba rovnou jako cestou tam napadne nějaký, jak už jsem na to naladěný, tak už mě třeba cestou tam napadne kus textu nebo i třeba občas melodii a tam říká, hele, tohle mě napadlo cestou, pojďte na tom, pojďte s tím něco udělat. Je to tak, to je teda moje zkušenost, jo? Přece jenom ta branže není totožná s tou tvojí, ale že když člověk se nutí každý den k nějakému kreativnímu konceptu, já nevím, napsat anonci třeba do rádia, tak už mu to potom naskakuje úplně samo, je to s textem stejný? Já vlastně nevím, jako mně přijde, že naopak, když toho člověk píše jako moc, že už se začne opakovat a že cítí nějakou vyčerpanost. Jako zase výhoda tady tohohle psaní písniček oproti třeba scénářům je, že opravdu to není jako činnost na každý den, že přece jenom stačí ti napsat jako 10 písniček za rok třeba, jako který pro sebe si, aby si je člověk, nebo 5 vlastně, když jsou všechny dobrý. Ale lepší je napsat 10, aby člověk věděl, měl ten luxus, že může půlku vyhodit, no. Ale vlastně furt to je prostě v podstatě jedna písnička měsíčně, jo? Že to není jako moc a právě, že většinu času člověk tráví, jak říkáš, tím právě obíháním rozhovorů, nebo řešení věcí v médiích, plánování, jako kampaně na koncerty, takové věci, které mě vlastně jako moc nebaví a moc tvůrčí nejsou. Kolik práce dáváš své manažerce nebo svému týmu, který vůbec jak je početný tvůj tým? Ale můj tým je početný, mám manažerku, která prostě řeší koncerty, mám PR manažerku, která řeší komunikaci s médiama. Mám road managera, který vlastně řeší technické věci pro koncerty a jezdí s náma na ty koncerty. Máme jako technický tým, že jo, osvětlovače, technika, zvukaře a jinak už jenom muzikanty. No. Teďka vlastně čerstvě máme kolegyni, co nám pomáhá se sociálníma sítěma, protože to je pro mě úplně jako španělská vesnice. Ale děláš to dobře, člověče. Ty jsi tam aktivní, to je každý den. Víš, kolik se tam toho každý den objeví? Hele, tak jako vím, protože všechno to jako konzultuje se mnou, není to, že bych řekl, tak tady to máš a něco nám o nás dávej, jako no, ale jako chodí s nápadama, ale teď bys tam měl dát tohle, teď, jako prostě, že zatím to je v začátcích, takže to je o tom, že prostě fakt jako několikrát týdně se jako scházíme za tím, co tam, je to vlastně jako další zaměstnání, no, řešit si ty svoje sociální sítě, já jsem to třeba teďka rok neřešil a je to vidět, že prostě jako spousta lidí už mi říkal, a vy už nehrajete, co, já jako jsem ve studiu, furt jako prostě, furt něco skládáme, furt zkoušíme a jak jakože nehrajeme? No nic nemáte na Facebooku, já říkám, no právě protože hrajeme, že kdy to tam mám dávat. Posloucháte nadcast fandové bandy s Xindlem X. Viděl jsem klip k písnice Smíšené pocity, to je ta, o které jsme tady před chvílí mluvili, ten pilot nového období tvorby Xindla. Na videoklip, to už jsme zase na sociálních sítích, si vzal na natáčení i děti. Já jsem, že se jako vyblblí. Ono to má složitější historii, to, že byly děti v klipu. Já už jsem jsme onehdá měli vymyšlený hraný klip k písničce Terapie, který ale nám do toho hodil covid vedle, tak jsme ho udělali animovaný. Hmm. A děti měli slíbený, že v té terapii budou hrát právě ty děti, co mě tam jako zlobějí. Oni v tom klipu jsou, že jo, takový ty jednooký bestie, jak je tam tím kružítkem budá do oka a tak. Tak to se strašně těšili, že si tady tohle zahrajou. Tak mi bylo jasný, že prostě při nejbližší příležitosti, až budu dělat nějaký hraný klip, tak to musíme vymyslet, aby to bylo, aby se tam zahráli. No a v téhle písni se to nabízí, že jo, protože jako je to vlastně i o tom vztahu, o tom jednoznačném vztahu dětem, že prostě člověk bude milovat, ať se děje, co se děje, i když ho zlobí sebe víc, že tam ty smíšený pocity nejsou. Tak ty jsi člověk, který ve své tvorbě se vypsal už z let z čehos, ale když tě potkám na Holešovicích s rodinou, vy jste nejvzornější rodinka v Praze 7.
Fakt, jo, to... jako jak vypadáte spokojeně, tvůj vztah s tvými dětmi je definován tím, že s nima hraješ na schovku, nebo že jsi naopak autorita, která si úplně nepustí k tělu? Ne, tak jako možná bych chtěl, ale to děti nepřipustějí tady tohle. Děti mají teorii, že mi zlobením vyznávají lásku, tak mě asi mají hodně rádi teda, jako občas už to je moc teda, ale vždycky, když už, hele, to už jako, já tě zlobením vyznávám lásku, tak co na to máš říct, jako že jo, no, potom. A zkoušej si ty limity, že jo, co jsem to jako, mám ty naly, co se na mě můžou dovolit a zjistí, že jim toho prochází stále víc, no nebezpečný. V těch živých vysíláních velmi často účinkují tvoje děti. Co říkají tvojí tvorbě? Je nějaká písnička, kterou mají fakt rádi? Tak já na nich samozřejmě testuju vždycky ty nové věci, co se jako, a je to pro mě poměrně jako důležitý argument, že se aspoň jednomu z dětí písnička líbí, že si myslím, že to bude fungovat, protože děti mají na to prostě nějaký přirozený čuch. Většinou se to nepotkalo. Myslím, že Alice se líbily Smíšený pocity a Mikymu se líbila Jiná. Už se to teda upřímně nepamatuju. Jo, Mikymu se líbila Asociál, toho ještě nemáme dotočenýho třeba. Takže to už jsme jako prokecli víc, to bude na nový desce, Asociál. Uvidíme, my totiž jako vlastně jako jsme se do tohohle procesu vrhli s tím, že je nejhorší prostě jít psát písničku s tím, že tak a teď napíšem hit. A prostě je lepší do toho tak a teď napíšem něco, co nás bude bavit a uvidíme, jestli to zahodíme, nebo jestli to použijem. Protože když tam na sebe vyvineš ten tlak, tak potom je velká šance, že z toho vznikne něco sterilního a očekávatelného. Takže my už těch písniček máme jako vlastně přes 20, s čímž už asi 18 už je jako nahraných. A myslím, že rozhodně se všechny na tu desku nevejdou teda. Počkej, a hraješ s těma dětma na schovku nebo ne? No, hrajou, no teda na schovku. Myslím, že na schovku už to se jako v bytě už docela blbě jako, že jo, dělá tam a stuchnu jako, ale hrávali jsme, no, když byli menší. Teď už se nikam moc nevejdou, jako no. Syn má neustále přání, ať s ním hrajou basket, což je taky těžký, protože ho to hraje daleko líp než já samozřejmě. Takže to je jako těžký jako to hrát, aby si člověk něco neudělal a nebylo předtím zavola, že jo. A mají tvoji děti, anebo vy jako rodina doma psa, kočku, zvíře domácí? Hele, nemáme, ale jako samozřejmě to na denním pořádku, že jako a proč nemáme psa a proč ještě ne a tak pořád, jestli to mám ty alergie, furt cestujeme, co by chudák zvíře dělalo a jste do 4 ve škole, kdo by se o něj staral a dobře, dobře. A kde ho teda koupíme? Takže jako Možná, že pořád odoláváš statečně, já jsem... Hele, jako tak jako slíbili jsme dceři, že když se dostane na Gimple, tak, že jí koup, takže na více lety, že jí koupíme psa, tak vzhledem k tomu, kolik, jako, jak jsou dneska ty sítě na těch Gimple, tak jsme, myslím, docela v bezpečí. Teda, no. Ale uvidíme, hele, když jo, tak samozřejmě super, že jako, no, a starat se o něj, no, stejně budu já, že jo, no, tak to je Ondro, já jsem povolil a mám doma už myši a teď dokonce máme půjčeného králíka. Ale u mě to jako nejsou v řeči s tím alergikem, já bych jako opravdu myši ani králíka nepřežil. U toho psa jsme zjistili asi 3 plemena, který by snad měli být bezpeční, no. Ale s tím lítáním to bude samozřejmě jako horší, no. Co vám mám, vím od kamarádů, co lítali prostě za náma na ten efekt, když jsme byli, že prostě často museli čekat víc dní, než byl nějaký let, protože oni berou třeba jenom 2 ty psy nahoru do letadla, pokud tě nechceš dávat. No to asi vlastně víš, no, myši vozíš? My máme tak krátce, že jsme ještě neletěli. Ale myslím, že myši tě snad ani nenechají. Ale by se jako namaskoval za nějaký malý pejsky, že řekl, to je čivava. Jenom ještě nevyrostla pořádně. Cindl X nadcastu Fandovi bandy na portálu Radio 106. Ondro, jedna tvoje písnička mě překvapila tím, že když jsem ji slyšel poprvé, tak jsem si říkal, z toho nic nebude. A potom z toho je podle mého, nejenom jako moje nejoblíbenější písnička v tom repertoáru, ale je to možná taky tvůj největší nebo jeden z tvých největších hitů, největší si netroufnu. A to právě jsem si říkal, že budeš asi zvědavý, jo? To je písnička Dřevo. Mm-hmm. Já jsem si ze začátku říkal, no ten Xindl má i lepší, ale nakonec jsem zjistil, že ta písnička má v sobě něco, co jí posouvá do takové nadčasové polohy. Tak a teď mi řekni, když takováhle písnička vzniká, nebo když jakákoliv písnička vzniká, cítíš ty, že ji máš radši než ostatní, jenom proto, že prošla tím procesem nějak hladce, nebo naopak ses u ní víc zapotil? No, já myslím, že asi neřeším, jako kterou jsem napsal rychle, kterou jsem psal dlouho, že už potom beru písničku jako výsledek a prostě beru, co se mi dobře hraje na koncertech. Jednak samozřejmě důležitá je ta odezva od lidí, ale jednak prostě i to nějak, co jako přirozeně má nějaký takový ten rytmus, který člověka baví hrát, ta melodika. Třeba zrovna u Dřeva jsem si teda jako naopak jako na první dobrou byl jistý, že tohle něco bude.
Ale třeba naopak u cizinky v tvoje zemi jsem si říkal, no to je hezká písnička, škoda, že tohle nám asi nikdo hrát nebude. A tak to jsme, a vlastně pouštěli jsme tehdy cizinku až jako čtvrtý single z desky, protože už jsme nevěděli co jiného. No, protože tam a... bylo tolik hitů, že vlastně to nešlo dát dřív. No. No, ale vlastně ta cizinka se vyloupla tak jako úplně, a vlastně teď je to nejhranější věc, že jo, jak na YouTube, tak na Spotify. A že občas to člověk opravdu neodhadne, co ty lidi osloví víc a co míň. Ale je zase pravda, že třeba dřevo se mi docela jako blbě hrálo na koncertech, že to nevěděl jsem, jestli se mi to líp hraje s kytarou, nebo líp jako jenom s mikrofonem, tam jsem zase úplně necítil ten dobrý rytmus, aby se mi do toho dobře hejbalo při koncertě. Tak jsem to zase začal hrát s kytarou, ale tam je takový rytmus, který se hraje blbě proti zpěvu. Teď jsme pro tuhle sezonu ji úplně přearanžovali a hrajem to jako takovou punkrockovou věc, tak jsem zvědavý, co řeknou lidi na punkrockový dřevo. No počkej, ale ty jsi, to je tvoje oblíbená, to jako business taky hraješ v nějaký metalový úpravě. Business hrajem vyloženě v metalový úpravě, to je pravda, no. A tak já to jako, ale ono, já myslím, že ta písnička z toho nezmizí, že prostě není to, že by lidi, je, to bylo za písničku, to jsme nepoznali, že prostě... Ale ono na těch koncertech si člověk může dovolit samozřejmě být jako tvrdší třeba na těch rádiích, on tam přece jenom lidi se jdou víc bavit a myslím, že jako je lepší, když ty koncerty mají větší šťávu třeba než ty studiové nahrávky. To znamená, že když ty skládáš tu písničku, tak teprve poté, co máš po kupě nějakých třeba 10 kusů, tak vybíráš, co z toho se na tu desku dostane a co potom rozhoduje. To, co se líbí tobě, nebo co by se líbilo vydavateli nebo klukům z kapely? Ale většinou ne, většinou to právě bylo, že třeba mám 10 písniček a 10 písniček vydám, jako no, nebo mám 8 písniček a ještě jako na postu čekám, než se mi povede dopsat nějaký ty dvě. A vlastně tím, že člověk dělá s víc lidma, tak ten proces opravdu jde jako rychleji z od ruky, protože já jsem se vlastně nikdy organizovaně jako, že bych si napsal tak a tady mám volný den, tady půjdu psát písničku, to ne. Takže ono díky tomu taky ty věci vznikaly pomalu a vlastně častěji jsem stihnul otextovat desku někomu jinému, než dodělat tu svoji. Protože když píšu pro někoho jiného, tak tam si to píšu do kalendáře, že tady mám volný den, tady musím napsat tenhle text. Posloucháte Nadcast Fandovy bandy s Ksindlem X. Ondro, sleduješ skupinu Slza i v té kapitole, kdy už si hodně věcí píšou sami. Píšeš pro ně ještě vůbec nebo ne? Teď jsme zrovna jeden text s Petrem dělali, asi třeba třikrát jsme ho předělávali, tak otázka je, jak to dopadne vlastně ve finále. A tak jako zběžně, jako není to, že bych jako sledoval každý koncert, ale prostě poslechnu si, když vydají nějakou novou věc a myslím, že umím být k tomu i docela jako objektivní, co je dobrý a co ne. Už jako Petr vystrukuje růžky textařsky, že když dáváte dohromady spolu text, takže už ti říká, hele Ondro, to... Ale já bych to neviděl. Já naopak se snažím prostě nechat mu prostor, ať spíš píše a já ho spíš koriguju nebo dělám spíš jako úpravy, než že bych teďka u těch písniček poslední dobou byl tím hlavním textařem. Přece jenom jako ať ty věci jdou z něj. A já jsem taková pomocná síla, co pomůže jako vyleštit ten tvar, řekněme tomu. Ale to je prostě, já vždycky, když jsem psal pro ně texty, tak jsem chtěl, ať jako minimálně aspoň ty myšlenky, o čem by to mělo být, jdou jako z Petra. Protože on to bude zpívat, musí to být uvěřitelný, že prostě tyhle věci řeší on. Takže teď jsem mu třeba právě tu písničku, co jsme předělávali, a on říkal, to hele, ten refrén super, ty sloky nějak mě to nebaví. A nějaký večer jsem mu napsal nějaký úplně jiný sloky a on psal, ježiš, to je super, ale to by bylo super, kdybys to zpíval ty, jako, protože to vůbec jako nesedí na mě, což když jsem si potom přečet, tak jsem si říkal, že asi jo, že mám asi nový text pro sebe, ještě už tomu napsal jenom jinou muziku, ale že Petrovi by to nikdo asi nevěřil. Kterou písničku od těch svých kolegů máš nejradši? To je jiný, jo. To jsou jako zase jako jiný věci, že jo, jako no. Já samozřejmě jako rád si vždycky znova si prostě poslechnu Michala Hrůzu, nebo já nevím, Divokýho Byla třeba. Ale naopak mě jako baví i spoustu jako mladý muziky, který s kterýma se třeba osobně neznám. Třeba Pemrebit mě baví nějaký věci, 7x3 mě baví. A osobně jsme se ještě nepotkali s těma lidma. Já jsem tu Pemrebit slyšel tuhle někde. Dokonce jsme ji hráli chvíli na rádiu 106. Mně se hrozně líbí jedna z těch písniček. Taky jsem bych zapomněl, jak se jmenuje. Ale říkal jsem si, to ještě trošičku jako potřebuješ. To potřebuje nějak vyzrát, jo? Buď to ta muzika, anebo my k tomu. Jako jo, já třeba se znám už jako od dřívejška s Benem Kristovem, jakože lidsky jsme, jako mi přišel vždycky jako fajn člověk, ale hudebně jsem tomu nikdy nemohl přijít na chuť. I třeba proto, že má vlastně úplně jiný způsob frázování, než co je moje ucho na češtinu zvyklý, ucho zvyklý.
Ale teďka právě nedávno jsem slyšel desku, kterou udělal právě s producentem Filipem Vlčkem. A úplně jsem si říkal, to je furt ben, jako, to je jako dobrý, tyjo, to je jako světový, prostě takováhle muzika. Právě i na základě toho jsem právě Filipa oslovoval a zrovna smíšený pocity jsme dělali pak s Filipem Vlčkem a i další některé věci na tu připravovanou desku. To je deska, ze které pochází ta písnička Holky pro pár lajků udělej moc. Jo, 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 Zapomněl jo. Jsem teď, jak se, ale hraje tady mají na rádiu. Posílám tě lásku, Posílám se tě jmenuje. lásku, ano. Ta se mi moc líbí, no. Taky hrajeme na rádiu 116. A Myslím, že takže... Benny má moc rád. Jo, jo. Že opravdu je to jeho srdcovka. A Já myslím, že mu to určitě otevřelo obzory k úplně jako jiným fanouškům, než který měl doteďka, no. Ale myslím, že opravdu to je často o nějakých našich předsudcích, protože kolikrát prostě jako, jak říkám, u něj vadil nějaký styl zpěvu, který kdyby takhle někdo zpíval anglicky, tak to vůbec neřeším. Protože ty angličtě nerozumím a věřím, že spousta zpěváků, který poslouchám anglicky, ten jazyk taky otáčí proti těm přirozeným přízvukům a tak. A jenom prostě v češtině na to je člověk už jako 40 let zvyklý na něco úplně jiného. A asi myslím, že přijde fajn si od toho tu hlavu uprostit a díky tomu se nám může začít líbit spoustu muziky, která teďka nám něčím vadí, ale pak když se tady od toho uprostí, tak si řekneš, to je vlastně dobrý. Ne, to máš pravdu. Já jsem dřív normálně nesnášel Stinga. Se přiznávám, dneska jsem nesnášel Stinga a dneska bych se umlátil. Posloucháte Nadcast Fandovy bandy s Xindlem X. Producenti, ty jsi nakousl Filipa Vlčka. V českém prostředí zdá se mi, a dokonce mi to potvrdil Pepa Vlček, údajní. Já nevím, jestli tam je nějaká... Publicista. Neptal jsem se Filipa, jestli tam je nějaká přízeň. Myslím, že nebude, ale Pepa Vlček mi sám potvrdil, že i on si myslí, že tady máme fantastickou generaci producentů. A já už jsem tuhle otázku někomu klad, ale mě vlastně zajímá, jestli jak moc dokáže producent ovlivnit výsledný zvuk, když ty přijdeš nějakou svoji představu a jdeš za novým producentem pravděpodobně proto, aby ti pomohl, aby to někam posunul, ale v nějakém okamžiku se ti to třeba nezdá, jo? Ne, já myslím, že ono hlavně podle mě většina lidí nebude vědět, co to vlastně takový producent dělá u muziky. Vysvětli. Protože je to třeba úplně něco jiného než u filmu, nebo obecně, že to vlastně nemá moc společného se scháněním peněz na něco. Producent je v podstatě v dnešní době aranžér, nebo ten, který někdy prostě přineseš písničku a on ti vymyslí, co má který nástroj hrát a dost často tam i všechny ty nástroje nahraje, což třeba je případ Filipa. Když to třeba je, že já přinesu nějaký kytarový riff a on řekne, hele, tahle první půlka je dobrá a ta druhá by měla jít spíš takhle. A než se člověk naděje, už je tam má nahraný s daleko lepším zvukem, než by mě napadlo a už tam sází do toho bubny a na co se to jo, takže ptal, myslím, že je vlastně jako poměrně, jako za mě je jako hodně, dost jako jasný, jak tu písničku posune tím zvukem, jako jo. A protože jako samozřejmě, když stejnou písničku bych dělal s Dalíkem Cidlinským, nebo právě s Filipem, nebo třeba s Jindou Štajnzdorferem, kterým děláme taky další věci na desce, tak to od každého bude znít prostě jinak, vybere asi jiný prostě rytmus bubnů pro tu písničku třeba, a což dělá hodně, i třeba jiný nástrojový obsazení. No dobře, jiný nástrojový obsazení asi úplně ne, protože se snažím, aby to nástrojový obsazení bylo relativně podobné tomu, co potom jsme schopni zahrát živě, nebo ono prostě pro tu pop music je nějak řekně daný, že tam prostě bude basa, bicí, kytara, klávesy, po případě dvě kytary nebo dvoje klávesy a moc jsem tam nějaký elektronický zvuk, jako no. Ale vybere prostě každý z nich jiný zvuky, že jo. A takže co se týče toho zvuku, to myslím, jako je posun poměrně zásadní. A v momentě, kdy ty lidi pustíš ještě do toho, aby s tebou vlastně jako psali tu muziku, tak to může být posun ještě o něco jako zásadnější, no. Já mám jeden problém, jo. Jak tady už dvakrát padlo jméno a příjmení toho klávesáka ze skupiny Chinaski. Já to jeho příjmení se nikdy nenaučím. Já už jsem to zkoušel asi třikrát, vždycky jsem to řekl blbě. No to dáš, já to zkoušel už 300krát, takže už to dávám dobře. Vyprávěli mi u Petra Radeček jednou, že nevěřili, že se dá složit písnička na povel. Pak šli na nějaký songwriting camp a povedla se jim ta nahrávka Romantický smyč. To je teda hit, jo. To je jako parádní věc. Já bych nikdy neřekl, že se nedá složit písnička na povel, jo. My jsme na nejmenovaném rádiu dělali Xindloviny, kde jsme měli vždycky jako písničku třeba jako za 2 hodiny. Prosím tě, promiň, tady si můžeš dovolit to jmenovat, to rádio. Jo, jo, dobře, na Hit rádiu jsme dělali Xindloviny. No. A tam prostě jsme věděli, že jdem prostě jako na snídani a během té snídaně ta písnička prostě vznikne. I kdyby měli padat trakaře, jako no. A vždycky to jako klaplo, že ta písnička vznikla. Takže jako vím, že na povel se písnička jako napsat dá. Jestli dobrá, to už je, jo, někdy jo, my jsme jich napsali 50 a myslím, že třeba jako 10 tam je fakt dobrých, jako no. A mimochodem vzal jsi z těch Xindlovin nějakou inspiraci nebo dokonce celou píseň na některou ze svých desek? Myslím, že ne, myslím, že to beru, že už prostě jsou na těch Xindlovinách a
I když jako třeba Píseň pro hasiče jsme občas hráli na koncertech, no, která původně byla s Ksindlovým, protože mi to přijde, že je to taková jako nadčasová věc, která může fungovat i mimo ten pořad. Ono většina těch věcí byly aktualitky, že jo, který fungují v ten moment, ale když to zahraje za půl roku, tak už jako o čem to je? No to je pravda. Je fakt, že něco podobného mi dělal Voxel na Impulzu a Pokáč vlastně to též dělá pro Frekvenci 1 nebo vlastně podobný glosy pro Frekvenci 1. Ona je to nová moderní forma glosy, ale ty jsi pravděpodobně byl první, kdo to dělal tady u nás. Tak taky doufám, no. Ale nekopyrajtoval jsem si to. U těch songwritingů to tak velká challenge není, protože jako tam o co jde, že jo. Zatímco u toho, když děláš něco pro rádio, kde víš, že prostě tenhle den to musíš napsat a zítra to jdeš nahrát, aby to tam rovnou běželo, tak by bylo blbý, kdyby to prostě nebylo. U toho songwritingu se ti maximálně stane, že prostě jako nic nevznikne. A což se teda zatím ještě nestalo, právě protože tam je ten, že tam není ten tlak a člověk ví, že může udělat i jako sebe větší blbost, jenom aby se tím bavil. Ksindl X v nadcastu Fandovy bandy, máš problém, Ondro, se někdy schodit? A teď nemyslím umělecky, že by si dobrovolně pustil do světa písničku, se kterou nejsi v pohodě, ale schodit se tak jako, že si sám ze sebe udělat legraci? Tak já myslím, že spousta lidí říká, že si ze sebe umí udělat legraci, ale vždycky to má nějaký mantinely, že jo, že prostě o něčem jsou ochotní žertovat a o něčem ne. A myslím, že to tak mám jako asi stejně a akorát prostě každý má jinde ty hranice. A kluci z kapely si tě dobírají kvůli něčemu speciálně, když si z tebe udělají legraci, když tě, dejme tomu, na něčem nachytají. Máš ty ten problém říct? Jo. Hele, já jsem tady ředitel, takže ze mě si tu legraci nikdo dělat nebude. Ale já nevím, tak jako občas ty humory, co probíhají v dodávce, to už jako není publikovatelný. Ale ani ne tak, že by to bylo sprostý, ale prostě, že už to nikdo nechápe. Jako, protože vlastně letos slavím 15 let od vydání první desky. Návod ke čtení manuálu. A chtěl jsem si znova ty věci z té první desky zahrát, což samozřejmě na festivalech se to asi úplně nehodí, že bys najednou zahrál jako program, kde 90% lidí nebude znát 90% playlistu. Ale myslím, že na těch samostatných koncertech si to dovolit může, že prostě jako přehrajeme celou tu desku a k tomu samozřejmě přehrajeme i ten playlist, co bychom zahráli na festivalu, protože prostě na samostatných koncertech můžeš hrát prostě hodinu, tři čtvrtě a ne prostě jenom tu hodinu. Syndl X, nadcastu Fandovy bandy, já vím, abych se mohl zeptat, mohl bych zamířit třeba o Španělsku, bychom se mohli bavit, vejít nebo něco, ale já bych to viděl jinak. Ondro, myslíš si, že jsi vtipný? Hele, v Reálu moc ne, jako no, já si to nechávám do těch textů. V Reálu Madrid si myslel? V Reálu Madrid, tam bych asi vtipnej byl, no. Obzvlášť jako na hřišti teda, no. To by lidi se popadali za břicho. No, jsem si fotbalový fanoušek, já nevím. Já jsem fanoušek Reálu Madrid, ano. Ale jinak zase až tak nejenom jako Ligu mistrů sleduju. To je pravda. A jenom zápasy Reálu. No, taky jako když část roku nejsi tady, tak je těžké sledovat, jo, kde si hraje Plzeň. A to ještě většinou tak jako sleduju, že sleduju ty výsledky. Jako no, zatím jsem se ještě nedokopal, že bych si koupil nějakou tu televizi, která by to přenášela. No. Hele, umíš ty vyprávět vtipy? Já myslím, že jo, akorát je blbý, že si většinou ty vtipy nepamatuju. No. A nějaký nevylovil by si, klidně uděláme pauzu, kdyby si vzpomněl na nějaký, kterým to dneska zavřem. Tady to povídání. Já myslím, že je škoda to kazit nějakým vtipem, tady to hezký povídání. Tak já jsem moc vděčný, že jsi přišel těch 500 metrů, kolik to je? No asi 700. Se nepřeháním. Budu moc rád, když se zase v nadcastu někdy potkáme. Ondro, ať se daří tobě, nové desce, kterou vydáš, zvládněte letní turné a teď mi řekni ten vtip. No, to takhle sedí vnuk s dědečkem a říká, vidíš tamhle ten zeď, tamhle ty zdi, co tam jsou. To jsem všechno postavil, ale že by mi říkali, dítr stavitel zdí. Ne. Znáš to, víc? Tak je ti jasný, že to prostě nemůžeme odvysílat. Tak.